There were many, many occasions on which I was beaten for 4 hours at a time. I witnessed some being beaten as long as 8 hours. Till they bled. Ahoj, vítám vás u dalšího videa, které se týká světových náboženství a sekt. A dneska jdeme opět na jednu z mých nemesis, kterou je sekta 12 kmenů, která je celosvětově známá tím, že týrá děti, a to psychicky, ale i fyzicky. Trošku se to zlepšuje v průběhu času, ale moc ne. Vy jste nedávno měli možnost vidět moje video o knize Roberta Playera Satan někdy nespí, což byl německý bývalý vedoucí 12 kmenů. Taky jste vlastně získali na dvě části rozdělený audio příběh, namluvenou audioknihu v češtině Roberta Playera. A teďka se mi podařilo najít další knihu, která se týká 12 kmenů. Napsal ji mladý muž, který se jmenuje Sinasta J. Colucci. Snad to čtu správně, spíš ne. A je to Američan. A já mám pocit, že to dokonce možná je Afroameričan. Ta kniha je rozdělena na 11 kapitol. Já vám přečtu názvy. Cokoliv jen ne zbožné. Roztržený. Květoucí mrta. Abraham. Osud farmáře. Mladý výhonek na skalnatém místě. Řízení vlastního osudu. Kultura, rasismus a osobní preference. Velikost vesmíru. Náboženství versus morálka. A jsem věřící. Tato kniha se jmenuje Bylo to lepší než turecké vězení. To mi přijde fakt šílený název. A já jsem to knihu ještě ani nečet. Jenom jako základní věci. Bylo nesmírně těžký zvládnout, převíst do PDF formátu. Vlastně ještě furt přemýšlím, kam vlastně dá, když teď ulož to zmizlo. Docela mě štve, co se teď děje s internetem, ale v pohodě. Přečtu vám část první kapitoly. Cokoliv je nebožské. Abych byl spravedlivý, nezačínal jsem jako křesťan. V dětství jsem neměl žádnou náboženskou příslušnost, takže otázka, jak jsem se stal ateistou, se netýká ani tak toho, jak jsem odpadl od křesťanské víry, jako spíš toho, jak jsem se o křesťanství vůbec dozvěděl a jak se moje současná pozice ateisty tak upevnila. Čili no. Narodil jsem se v roce 1984 v Detroitu ve státě Michigan. Můj otec je velmi věřící a vždycky byl. Sám sebe popisuje spíš jako rasta člověka, než jako rastafariána. Jeho náboženství je jedinečné a zdá se, že vychází z jeho výchovy jako svědka Jehovova. Přičem se v něm mísí rastafariánství, apokalyptický pohled na život a hluboce zakořeněný narcismus, který způsobuje, že si sám sebe představuje jako krále biblického kmene Benjamínů. Tak to je rodinka. Můj otec mě ale nevychoval. Dobře. Tohle všechno jsem se o něm dozvěděl až poté, co jsem ho v 19 letech potkal. Vychovávala mě matka, která by se dala nejlépe popsat jako svobodomyslná hippie. V roce 1984 byl Detroit v Kalifornii velkým a rychle se zmenšujícím městem. A Redding v Kalifornii byl malým městem, které se rychle rozrůstalo. Celá moje rodina pocházela z Detroitu, ale dva z mých strýců, kteří byli tesaři, si našli práci v Reddingu. A moje matka rozhodla, že je tam bude následovat i s mou pětiletou sestrou a se mnou. V té době mi byly pouhé 3 měsíce. Moje matka řekla, že jí k rozhodnutí přestěhovat se do Kalifornie vedla touha, abychom vyrůstali v bezpečném a zdravém prostředí. Ptal jsem se otce, proč se rozhodl zůstat v Detroitu místo, aby odjel s námi v Reddingu. A on mi vyprávěl historku o tom, jak mu máma vyhrožovala, že na něj zavolá šerifa z okresu Shasta, pokud se za námi pokusí objevit, a že jsou rasisté a zastřelili by ho, kdyby se tam objevil. Stěhování do Reddingu se zjevně netýkalo jen našeho zdraví a bezpečí. Jsou tady nějaký příběh, jo? Na podzim roku 1994, když jsem byl zapsán do programu indiánského vzdělávání, jsem se zúčastnil průvodu, který končil na místní střední škole, kde jsem přednesl projev. Poté jsem se sešel s několika přáteli a tak dál, a tak dál. Přijeli 2 policejní auta, pak se dostal k Bibli. Přemýšlím, tady popisuje.
Jasný, tady potkal organickou farmu, Stepping Stone Farm. Jednou z několika komunit po celém světě, které vlastně provozuje sekta známá jako 12 kmenů. Obvykle si říkají jen komunita a všemu mimo komunitu říkají svět. Po několika e-mailech a telefonátech různým členům komunity jsem se ocitl na autobusovém nádraží ve Springfieldu ve státě Montana? Kde mě ve staré dodávce vyzvedl dlouhovlasý vousatý chlapík jménem David. Měl velký, strašidelný úsměv. A šedočerné vlasy svázané do culíku dlouhého na pěst. Později mi bylo odhaleno, že tento účes nenosí jen všichni mužští členové, ale má také historický a biblický význam. No, teď tady popisuje, jak museli chodit. Lhal bych, kdybych řekl, že jsem nebyl trochu nervózní, když jsem opouštěl Springfield v cizí dodávce a jel po venkovské silnici v Missouri, kde jsem neviděl nic než pole s kravami. Teď tady popisuje, že znal trošku už Jonestown a tak dál. David prolomil ledy tím, že se mnou mluvil o proroctví o konci času. Začal tím, že mluví o mužském dítěti. A já netušil, co to znamená. Když řekl, že naším cílem je vychovat mužské dítě, myslel jsem si zpočátku, že mluví o sobě a své ženě, že jejich cílem je vychovat mužské dítě. A připadalo mi to jako zvláštní způsob, jakým někdo označuje svého syna. Když pak zmínil, že jde o mužské dítě z knihy Zjevení, chlapec s prutem, kterým pase železný prut, kterým pase národy. Myslel jsem si, že věří, že jejich syn je mesiáš. Nebo snad antikrist? Byl jsem zmatený a stále trochu rozladěný. Víra tohoto muže byla samozřejmě mnohem hlubší, než jsem si původně myslel. Komunita věřila, že zjevení je obrazné znázornění něčeho, co se skutečně stane. Věřili, že po několika generacích, kdy odříznou sebe od nepravosti a budou očištěni mesiášem, očištěni, kterou nazývali Jašua, vychovají čistou generaci a 144 mladých mužů z této generace bude vysláno do světa, který bude v té době mimořádně nebezpečný. A těchto 144 tisíc mladých mužů, kterým se říkalo mužské dítě, mělo být vysláno po dvojicích po dvou, aby naposledy kázali evangelium každému, kdo bude chtít poslouchat, než budou na konci 3,5 roku všichni zabiti, sežráni šelmu. Číslo 144 tisíc pochází z toho. Má být 12 tisíc mladých mužů z každého kmene. Dělal poslední dobu, když natáčím, tak je hrozně žádlivá. Víš, to věřím, když mluvím na nějaký lidi, takhle jdeš nám, když nevíš, kam mluvím. No. Jakmile budou tito mladí muži z každého společenství posláni pryč, zbytek společenství uprchne na poušť, na místo, které pro ně připravil Bůh. Aby se tak stalo, muselo být v každém kmeni 6 000 domácností. Z každé domácnosti byly vysláni 2. No jsou to ty postižený počty. Jo. Kmeny byly rozděleny do regionů. Společenství začalo v Chattanooze ve státě Tennessee, takže prvním kmenem byla jeho východní oblast Spojených států. Všichni členové komunity se však přestěhovali do Island Pond ve Vermontu. Prvním pojmenovaným kmenem byl tedy kmen Jehuda, neboli Juda, který představoval severovýchod Spojených států. Druhé společenství vzniklo ve Francii, takže Francie se stala kmenem Ruben. Ostatní kmeny Gád, Asher, Neftalí, Manasés, Šimon, Lévi, Izachar, Zabulon, Josef, Benjamín se staly komunitami, které se rozdělily na 2 části. Tady Manasés se mi nezdá. Manasés mám pocit, že toho tam zrovna nemá. Efraima a Manasese totiž. To tam mají jinak spočítaný, ale to nevadí. Kanada, Austrálie, Brazílie, středozápad Spojených států, Španělsko, Německo, Jižní Amerika, Velká Británie, Střední Amerika, západní pobřeží Spojených států a jihovýchod Spojených států. Důsledkem toho bylo, že Benjamín byl posledním kmenem, který se sformoval, přestože byl rodištěm společenství. Bylo, že nejstarší členové komunity, kteří zde žili od počátku 70. let, pocházeli především z jihovýchodní části Spojených států a stali se tak součástí kmene Benjamín, který byl nejmladším z 12. Jo, to byli prostě, jak tam byli. Úplně na začátku. Je pravda, že z jejich přídělu kmenových území byla vynechána velká část světa, včetně celé Asie,
ale pozor na Japonsko, na tom jsme mluvili, a Afriky. A v velké části Evropy tehdy, to už neplatí. Tady popisuje dál tu komunitu, jaký to tam bylo, když tam přijel. Yahshua nás vyslyší v den soužení. Yahshua nás slyší v den soužení. Brání nás jméno Boha Jákoba. Jméno Boha Jákoba nás chrání. Pošlete nám pomoc ze své svatyně. Posiluj nás ze Sionu. Pošli nám pomoc ze své svatyně. Posiluj nás ze Sionu. Radujme se ve jménu Yahshua. Radujme se ve jménu Yahshua. Taká jejich píseň. A v jeho jménu vztyčujme prapory, v jeho jménu vztyčujme prapory. Víme, že náš Bůh zachraňuje své pomazané, víme, že nás slyší z nebe. Někteří se chlubí vozy a jinými koňmi. My se však budeme chlubit jménem Jahuovým. Oni se sklonili a padli, ale my povstáváme a stojíme zpříma. Často se mluvilo o oběti a bylo vhodné poděkovat, podělit se o to, co se v ten den naučili nebo za co jste byli vděční. No, pak je pokřtěn. Někdy po návratu na farmu mi Ben Shimon dal poučení svobodného bratra, což bylo něco jako sexuální přednáška pro dospělé muže. Nejdřív jsem se urazil, když řekl, že všechny svobodné muže povzbuzují, aby masturbovali podle potřeby. Obvykle zhruba každý druhý den nebo jednou za několik dní. Máš to dělat soukromí v koupelně a máš se snažit přitom na nic nemyslet. Má to být mechanické uvolnění a ty prostě ejakuluješ do záchodu nebo do kapesníku a spláchneš ho. A hned potom se osprchuješ. Bylo těžké to slyšet, protože to nikdy předtím nebylo něco, co bych mohl ztotožnit se svým náboženstvím. Si nehodil nebo nevím. Zdálo se mi to s náboženstvím neslučitelné, ale ten nějaký už byl v té době asi dobře jeblej. Také mi to připadalo poněkud nechutné a hanebné a přál jsem si, abych mohl mít raději ženu. Proč jsem si prostě nemohl najít ženu? Jak dlouho jsem měl ještě dělat tuhle ostudu? No jasný, on zase nesměl mít tu tónu. To oni čekají. Považoval jsem tyto lidi za proroky, takže jsem si nedokázal představit, že by učili lidi muže masturbovat, nebo že by to dělal můj pastýř Ben Shimon, kterého jsem si začal vážit jako spojence s Bohem. Dělal to snad i spasitel? Masturboval snad Yahshua? Věřili, že ano, že to dělal. To je dobrý, ale... To je úplně, oni zase, to je úplně, jako tam nesmíte na nic myslet zase, jo, to je taky úplně divný. To je vlastně odpoutávání se od sebe sama trošku. Vlastně oni se naučí, že ten sex je fakt jenom mechanická věc, jenom něco, na co jako nemyslí přitom v té chvíli, když šukají. No. Celá svatba, teď tady popisuje svatbu, že jo, to už jsme jednou slyšeli. Protože celá svatba byla v podstatě jen obrazem konce světa. Váleční tanec, jak se mu říkalo, byl obrazem nevěsty, která si pod nohy položí všechny své nepřátele. Tanec začínal tím, že se všichni členové komunity chytli za ruce a obklopili zeměkouli vyrobenou z papíru a zavěšenou na rotujícím vodorovném kole. Ženich, který představoval Jašu, strhl papír obklopující zeměkouli, aby odhalil tmavé prapory visící z kola. Trhání papíru symbolizovalo fasádu světa, které maskovalo temnotu uvnitř. Na každém transparentu bylo napsáno jedno slovo. Pýcha, sobectví, chamtivost, závist, chtíč. Tato slova symbolizovala všechna nepřátele, která nevěsta musí překonat, aby se očistila. Jakmile tyto nepřátele překoná, bude jako žena ve zjevení 12 s měsícem pod nohama. Měsíc prý symbolizuje naše špatné pocity nebo cokoliv, co nám brání v překonání. Odehrály se všechny apokalyptické scény, od útěku nevěsty na poušť, přes zabití dítěte mužského pohlaví, až po krále, který volá svou nevěstu, která vybíhá po rampě na pódium, což symbolizuje, že je volána na nebe, až se Yahshua vrátí. Říkali své sliby, které vždy zahrnovaly slib nevěsty, že bude králi podřízena, a slib krále, že bude nevěstu chránit. Sliby byly samozřejmě spečetěny polibkem a poté, co se král a nevěsta spojili, vedli celé společenství ve vítězném tanci. Hosté vše sledovali zpovzdálí, až po vítězném tanci byli pozváni na svatební večeři Beránka. Tyto svatby nebyly exkluzivní událostí, mohli tam i lidé zvenčí. To je vlastně pak ta druhotná část, spravedlivý. To ale oni si vyberou, kdo tam smí. Tak. Josue, Ešet, tady je spousta lidí. David znovu.
Rozpadlý mrt. Já zkusím skočit o něco dál, jo. Helejte se, tady je ten Abraham. To bude něco o rasismu. Požár, svobodní bratři. Tak. Když jsem poprvé slyšel učení o Chamovi, tak se podívejte na minulý videa o 12 kmenech, měl jsem s tím obrovské problémy. Společenství učilo, že rasové otroctví existuje kvůli tomu jedinému neúctivému činu Chama vůči jeho otci Noemovi. Kvůli tomuto jedinému činu měli být všichni Chamovi potomci, kteří se v Bibli nazývali Kananejci, otroky Šemitů. Toto prokletí mělo trvat na celý věk, až do návratu Jašuji. Bible tuto prokletou rasu nazývá Kenánci, protože Chámův syn se jmenoval Kenán. A všichni jsou jeho potomci, ale společenství tuto rasu nazývalo Chamité. Když nyní společenství používalo slovo Chamité, má na mysli černochy. Toto rozlišení bylo založeno na otcově rodu, protože můj otec byl černoch. Komunita považovala za Chamita i mě. Komunita věřila, že všichni černoši jsou nějakým způsobem potomky Kenána, že všichni běloši jsou potomky Šema a všichni Aziaté jsou potomky Jafeta. Učili, že v Mesiáši jsou všichni rovni, protože jakmile se jedinec nechá pokřít Jašuovi a přijme Ducha Svatého, všechna prokletí budou zrušena. Věřili však, že ve vnějším světě se všichni černoši mají stát služebníky bílých lidí, pokud chtějí být spravedliví. Nyní se domnívám, že tato představa o spravedlnění otroctví na základě rasy je morálně odporná. Neexistuje proto žádná omluva a mělo mě to přimět k tomu, abych se od společenství distancoval už tehdy. Johanan Abraham byl starší černoch s krysým copem. Tady popisuje asi něco jak toto. No, tak to vám přečtu. Ke komunitě v Šatanoze se přidal už na samém začátku. Měl hubenou postavu, bystré myšlení a mluvil plameně. Často vyprávěl historky o Nathanu Bedfordu Forestovi, který založil Ku Klux Klan. To jsme si říkali, že zakladatel 12 kmenů je z rodiny Ku Klux Klanu. Taky. Johanan Abraham věřil, že Nathan Bedford Forest byl spravedlivý muž a věřil, že Ku Klux Klan měl ve svých počátcích spravedlivý cíl. Mluvil o období po občanské válce, kdy byl jich obrácen v popel a nastala doba obnovy. Sever masivně posílal lidi na jich a mnozí z nich byli černoši ze severních get. Tito černoši údajně řádili a znásilňovali bílé muže. A soudci ze severu, kteří byli jmenováni na jihu, často neodsuzovali tyto nekontrolovatelné černochy za jejich zločiny. Proto Nathan Bedford Forrest vymyslel klan, aby černochy zastrašil a přinutil je k poslušnosti. Věděli, že černoši jsou notoricky pověrčiví, a tak se on a jeho muže oblékali do bílých hábitů, aby vypadali jako duchové. Jejich plán vyšel a na jihu byl nastolen pořádek. Bizár. No tak jo, tak to byl krátký vhled do tuhletý knížky. Pokusím se to brzy zveřejnit na facebookové stránce, která se 12 kmenů týká. Mnohé se požadujeme povinné školní vzdělání pro děti z 12 kmenů nebo něco takového. Děkuju vám všem za podporu tohohle channelu. Děkuju vám všem za to, že mě odebíráte na Hero Hero. Budu dál pokračovat. 12 kmenů mi hodně leží v mysli. Musíme je prostě odhalit za to, kým jsou, a budeme v tom prostě pokračovat. Takže se těšte na další videa, které v blízké době přijdou.